Dámy a páni, ale už privítajme môjho prvého hostia. Prichádza Halina Pavlovská! Dobrý večer. Hovoril som samozrejme na začiatku niečo o cestovaní. To súvisí aj s tým, že teda samozrejme spisovateľka, moderátorka, redaktorka aj časopisu, ešte vo svojej dobe vydavateľka, herečka, párkrát scenáristka, ale tá spisovateľka to je asi také, nie myslím, asi najviac. Autorka, pekne. Autorka teda, autorka. Autorka, no lebo aj scenárist, samozrejme aj knižky. Knižiek je koľko? 31. 31 knižiek. Tu je jedna, tak ja neviem, tým môžeme rovno začať. To je nejak špeciálna, alebo... No, je červená, byla taková výrazná v knihovně a dobrá, ještě, že nejsem papež, se jmenuje. A prostě ještě, že nejsem papež. Uh-huh. O tom to je. Ano. Co všechno by se mohlo stát, kdybych byla papež. A to je zaujímavé, ano. A to môžeme darovať toto, lebo my tu máme taký zvyk, že teda moderátor si nič nenecháva, všetko dávať našim fanúšikom. Jo. Tak ja vám pošlu potom ešte. No, nie vždy to platí. Áno. Ale to, čo zase ukážeme, to vždy pošleme, to je pravda. Takže keď nám teraz napíšete na Facebook alebo Instagram, tak dostanete po skončení túto knihu, ale sú tam knihy aj o cestovaní. Tak, posledná je ktorá o cestovaní? Takhle o cestovaní. Já to cestování vždycky někam nacpu. Ano. Ale poslední myslím, že byla Cesta za láskou. A úplně v poslední knižce, to je Díky za fíky. Ano. To je sice román, ano. Ale začíná taky takovým cestovním zážitkem. Keby jsme z toho cestování, keď už jsme o tom začali a že je to aj v těch knihách, je něco také, co teda možno až nebezpečné bylo, alebo... Kam já jedu, tam je absolutně to nebezpečné. Vždycky strašný zážitky, mám katastrofy. A myslím si, že většina katastrof se děje, když jsem v plavkách. Já jdu do bikin a konec. Ano, a konec, hněď prostě. Zemětřesení, tsunami. No. Toto se stalo? Takhle, já jsem vždycky nosila černý jednodílný plavky. Ano. Pak můj syn jednou řekl, který díl si necháš, když jsem řekla jednodílný. Ano. A tím ano. Jsem pochopila, že musím říkat ty plavky v celku. V celku, jako. Ano. Ano, ale já jsem někde čítal, alebo počul, alebo někde, že dobrodružné, ale že naozaj šlo o život. No ano, takhle. Já bych řekla, že vždycky jde o život. Ano. Protože třeba s dcerou jsme si půjčili šlapadlo. Aha. To je takový, že to je pro děti vlastně, ty šlapadla. A šlapali jsme asi takový 300 metrů od břehu. A najednou já jsem tak šlápla trošku mocněji, pravda. A strašně to v tom šlapadle zaskřípalo. A vylomily se ty šlapky. A oni odžblunkli, normálně žblunky, konec nad Němořským. No ale v tu chvíli, co se stane ze šlapadla? Takovej vor, ano. Neovladatelný vor, bez pádel. No tak já jsem panikařila hned, ale dcera byla taková jako v klidu, že těch 300 metrů, že to nic není, že to dostrkáme. Mm-hmm. Teď já jsem nemohla slíst z toho voru, já už bych na něj nevylezla nikdy, jo. Takže ona, moje dcera váží asi 48 kilo, že jo, tak ona jako rybička tam mě strkala na tom voru. No jo, my jsme se dostali asi za 2 hodiny k tomu břehu. To jo. Ale 30 kilometrů od místa, než jsme si to šlapadlo půjčili. Že tam byly ty mořský proudy. No tak. A teď co člověk má na šlapadle, no, že? Jsem měla jen ty bikiny, ona taky. Ale jí nebylo vidět, ona má těch 48 kilo. My jsme museli stopovat. No ale to nebylo tak o život. O život já vím, co, na co narážíte, to jsem... No, to jsme byli v tom severním moři. No vy to. Totiž tam je strašně studená ta voda. Tam je asi 15 stupňů, to je Wangerooge, ostrov v severním moři. A tam vždycky ty lidi tak jako pozorujou to moře, pak se vždycky odhodlají a teď jako běží. A tam jsou velký přílivy a odlivy. Takže vlastně je tam mokrýho, hodně písku, ale musíte dost ujít dlouhou tu trasu. No a oni vždycky vletějí do té vody, tam udělá jako a zase vyběhnou ven. Ano. No ale to jsem já v těch bikinách nechtěla takhle jako tam poutat pozornost, jo. A notabene na tom ostrově nic není. Jo, tam já vůbec, já tam jezdím už asi 8 let a vždycky se divím, ano. Vždycky to nechápu, proč tam vlastně jezdím. No to jsem se chtěla opýtat, že na co tam jdete vlastně? No vůbec, tam říkají, že je dobrý vzduch. Jo, no tak to. No tak.
Dobře, nesmíte tam jezdit autem, ten necháte v přístavu, pak vás tam dovezou. A tam nic není, jenom ty lidi se tam takhle potkávají a jsou tam dvě restaurace a nic. Ale je tam hodně nejrůznějších druhů ptáků a taky se říká, že když má někdo štěstí, že může uvidět tuleně. No a to je všecko, jinak vůbec nic. No tak toho si kde? Jo, no já jsem nechtěla poutat tam tu pozornost, ano. Takže jsem pořád mapovala jako ten písek, jako takovou chvíli. A pak takhle už jsem si říkala, už tady moc na té pláži těch lidí jako není, jenom ta moje rodina tam byla. Ale tak jsem tak nenápadně, se taky jakože smočím ty nohy v tom moři, tak jsem šla. Ale teď ten písek, jak je to ty přílivy odlivy, tak on je pohyblivý ten písek. Takové, já mám malý vlastně nohy, ale jinak nejsem takhle jinak. Jsem teda malá, ale jako určitým směrem nejsem tak malá. Takže jsem se tak dost bořila, bylo mi to nepříjemný. No ale došla jsem, smočila jsem se v tom moři, zařvala jsem, jak je to ledový, a v tu chvíli přišla sedmá vlna. Sedmá vlna je vždycky největší. To se hovorí, ano, že? Ano. A ta sedmá vlna mě tak jako podkopla, semlela, teď co mnou rotovala, že jo. Já jsem byla úplně vyřízená, já jsem si myslela, že jsem mrtvá, utopená. Ale pak mě ta vlna tak jako vyhodila a vyplivla. A já jsem ležela na tom písku mokrý a si říkala, žiju. Dobrý. A chtěla jsem se zvednout a najednou jsem si všimla, že jsem sice na písku, ale že jsem na ostrůvku. Že vlastně ta vlna veliká vytvořila takovou dunu v tom moři. Ano. A že ale tam je moře všude. Ostrovček, a že more. Já jsem na tom ostrůvečku, ležím jenom já a radci přiletěli. Ale to jsou radci velký jako krůky. No, to byly v tom horore bylo, ne přece vtáci, tam to byli taky. No obrovský radci, prostě jako husa, labuť, prostě příšerný radci. Teď v tu chvíli se mi vybavilo hned, že jsem četla nějaký válečný román a že tam psali, že radci za války těm mrtvým vojákům, co plavali v moři, vyklovávali oči. Tak teď já jsem se úplně bála mít otevřený oči, že teď jsem jenom tak mouřila oči a mapovala jsem zase tu situaci, kde jsem. Mně bylo jasné, že já se nedostanu na ten břeh, protože tam právě byly strašně veliký ty vlny. Teď jsem se chtěla zvednout, to mi ujížděly ty nohy. Teď mě napadlo, že já se provrtám až do Austrálie tím pískem. Takže já jsem se opírala o předloktí, takhle jsem od těch hradsků, že jo, jsem, aby mě nevyklovaly ty oči. A pak jsem viděla na pláži svého zetě, tak jsem tak jako uboze jsem na něj tak jako mávala. No a teď on tak jako ostřil pořád, nosí brejle ten můj zeď, tak koukal. Pak tam začal svolávat i ostatní lidi, teď oni všichni taky tak jako koukali, že pozrite, jeden... Pozrite, až doplávala, perfektné, no. Perfektné. Pak, no. Pak jeden z nich měl dalekohled, tak si přidávají ten dalekohled. No a teď zase všichni koukali, tak úplně jsem se tak rozšovala, jako co. No a pak teda přiletěla helikoptéra. Helikoptéra. Tam stejně z toho přístavu se buď můžete dostat trajektem, a nebo helikoptérou. A ta helikoptéra nade mě spustila záchranáře. A ten záchranář mě ovázal takhle lano, kolem pasu a kolem krku. A teď já jsem si myslela, jako, že mě zvednou. Že? No ale to se asi báli. Že by neodletěli jako? Ale no, tak dohádám. Představte si, že oni mě potupně, jenom takhle nízko nad hladinou, jako smejkali. Ono to bylo tak 50 metrů jenom k tomu břehu a tam mě vyplivli, hodili i s lanem. Já jenom chci říct, proč to tak strašně dlouho trvalo tomu mýmu zeťovi. No. A těm lidem, když něco organizovali, tu záchranu, oni si totiž mysleli, že mají právě to štěstí. A vidějí tu leně. Na čo sa môžu diváci alebo čitatelia tešiť? Je také niečo v súčasnosti? Nejaký scenár alebo kniha, ktorá sa pripravuje? Alebo ktorá je vlastne tá posledná? Posledne je Díky za fíky. Díky za fíky je posledný. A je niečo také v pláne? Nejaký scenár, film, čo? Teď píšu knihu další. Ano. Tá sa menuje taky docela, bych řekla, výstižný ten titul, pretože sa menuje Tak takhle som si to teda nepredstavovala. To je hodne vztahů tam zahrnuto v tom vývoji. Ano. A potom ešte budu psát knížku o psech, ale jinak jsem v rozhlase teď pořád slyšet, to nevím, jestli tady
máte Český rozhlas. Samozrejme. Tak tam jsem na dvojce každý den. Každý den mám pořád o knihách. A v neděli si tam vždycky zvu hosty, tak docela zajímavé. Takže je to taká talk show trošičku. A je také, to talk show. A také niečo ako banánové rybičky, toho sa ešte dočkáme niekedy? Lebo to bolo výborné, no, nie? Na Nově mi dali prostor. To bolo skvelé. Na Nově mi dali prostor, ano? Ale trošku asi, jako řekla bych, uměrně věku. Čo to znamená? No, že prostě dřív jsem měla ty rybičky 40 minut. Ano. A teď bych na té Nově měla mít 5 minut každý týden. To je menej jako počasie, nie? Počasie trvá dlhšie. Dokým ty tlakové níže rozoberú všade, nie? Že to je... Aj sa zmení počasie, kým oni povedia. Ale to je tak? Pravda, že čím jsem starší, tím jsem vždycky jako dřív se všem hotová. Takže ono to tak má určitou logiku to má. To má. Takže tam by to mohlo byť? Ano, niekedy? A potom i na České televizi tam mám být nějaké chytré soutěži. No, a ty banánové rybičky, to jsme rádi pozerali. To jsem ráda, no? Já to ráda slyším. Ano. 9 let trvali. No. Mně se páčily ty moudrosti vždycky tam. Prostě. Rady v závěru. Rady v závěre. Máme nějakou takovou radu, že určenou, že pre Slovensko například, alebo že pre slovenských diváků, aby jsme to nedávali na, jo, tak teď na krajinu. Alebo protože prostě. Je ještě zima, ještě se jezdí hodně nahory, tak teď jenom doufám, že to slovo je stejné v češtině jako ve slovenštině. Když tak mě opravte, no, které? Ale ta rada zní, když si chceš užít, tak nesmíš plužit. Ano. Je to stejný? Ano. Plužit jako na lyžích se plůží. Ano, brzdí se takhle v podstatě, takže když si chceš užít, tak nesmíš plužit. No to nie. Ano. To právě naopak. Já jsem nikdy neplužil. Na tu vaši nemravnou poznámku. Ano, ano. Taky můžu zareagovat radou. Ano. Nemorální. No. Ta je zase dívka určena. Moc se nekasej, sukně vykasej. No tak, velmi správně. My jsme se rozprávali, že aj, teraz nevím, či to správně povím, že organizujete, alebo to je v tom rozhlase, ty kurzy písania? Tvůrčího psaní. Ano. Tvorivé, ne, já učím na škole, to vždycky na to zapomenu, ano. Úplně. No. Já jsem horší, ano, než studenti. No. Já vždycky, když jsem byla student, když jsem chodila na FAMU, ano, tak jsem tak šla do školy a říkala jsem si, já třeba dneska tam ten profesor nebude, ano, a třeba to odpadne. Mm-hmm. No a teď představte si, já jsem ten profesor, jdu do školy a říkám si úplně to samé, třeba to dneska odpadne. A jsou tam ty studenti, jsou tam. Tak to je super, no. No a to souvisí s těmi radami, že či se dá krátká rada, že určitě, lebo teraz v podstatě všetci píšu, lebo je kde. Všichni píšou. Všetci píšou, lebo ten je... Ten můj pořad v rozhlase se jmenuje Co Čech? Ano, to spisovatel. To Němcová. To Němcová. Co Slovák, toho Jezdoslav, to nám. No, lebo je kde písať? Niekedy naozaj sa musela vydať len knižka, ale dnes ten internet, proste všetky blogy a všetko. Ano. Takže ktokoľvek môže čokoľvek napísať. Ale keby sme, vieme taký rýchlo kurz teda urobiť tu na, že kto by chcel, túto z našich divákov sa dnes rozhodne, že napíše knihu o, ja neviem o čom, to je jedno. O čom sobě by ste... väčšinou píšou. No, to áno. Lidi o sobě, že to je nejoblíbenější téma, že každého člověka. Áno, lebo majú pocit, že nikto iný to nezažil okrem nich. Áno, ale nezažil, to je na tom, ano, to je na tomto fascinující, že ono je to vlastně pravda. Je, aj keď to nie je veľakrát zaujímavé. Ale musí si to vřízít jako, aby prostě to psal, jak se má, to znamená začátek, no, prostředek, konec, musí to rozvinout v expozici. No. Já třeba řeknu jednou, jedna dáma se přihlásila do tvůrčího kurzu, už taková jako starší dáma, a taky toužila to, ano, celý ten život zpracovat. A teď mi to říká, narodila jsem se v takové malé vesnici, moji rodiče byli hrozně zlí. A já jsem říkala, výborně, máte začátek, ano, máte zlí rodiče, vesnice, popište i ty, ano, ostatní. Ona, tam byli samý hrozní lidi, říkám, výborně, ano, popište to, máte začátek. Že? A ona, no a pak mě znásilnili. A já jsem říkal, výborně, máte první krát. A je to. To je přístup. To je přístup, no. Je taká téma nějaká, alebo je, čo jste nikdy nenapísali a rozmýšleli nějaký horor, alebo kriminálku, alebo také to něco. To vůbec? Myslím si, že detektivku jednou jsem napsala, to jsem zrovna držela dietu, já jsem tak strašně hladová, že jsem je všechny vraždila. Pravno, ale vraždila, ano, jsem je jídlem. Aha, tak to až. No a šiška salámu maďarského uheráku, to jsem úplně dorazila, to vysušené víte uheráka. No ale to nám se vyšlo, toto? Bylo to zpracované, v televizi hrála tam Jiřina Bohdalová hlavní roli. Ano. Tuto taky, ano, bavilo. Tuto taky bavilo, no.
Takže je také niečo, že čo, ja neviem, v budúcnosti možno, že úplne mimo žánru? Ja mám ráda ságy. To bych jednou chtěla napsať ságu. Ságu? Vážne, ságu. No to je veľa toho. Oni totiž v anglosaské literatúře se platí za slova. Proto tam jsou strašně tlustý knihy a sáky, že jo? Ne, u nás to nehraje roli. Asi všimněte, u nás jsou malinký, úplný knížečky. Stejný honorář, řekl. No tak pojďme na čo večeru. No. To je jasné. No. To hned vidíte, jak jdete do knihkupectví. No. Co? A to je anglosaská řada. No, kvídle bychle. No ano. No, ešte som sa chcel opýtať, vlastne diváci na Slovensku vás môžu vidieť niekde v divadle? Lebo viem, že máte one woman show. Áno. Áno. Aj na Slovensku? Áno. Buď sa to menuje Manuál zralé ženy. Áno. Mám dva typy vystoupení. A nebo banánová velryba. Tak ty rybičky časem vyspěly. Vyspěly, áno. Z rybičky velryba. Áno. Aj vieme povedať najbližšie niekde, že či sa chystá na Slovensku nejaké vystúpenie? Alebo na nejakých stránkach asi vašich sa to dozvedie? Na mých stránkach webových, tam je program. Áno, tam je program. A viem, že určite na jaře vždycky tady mám takovou krátkou, že v Bratislavie som dva večery a potom niekde ešte dva večery v iných miestach. A jezdím sem ráda. A my vás tu radi vidíme. A ešte plánujú takovou šnúru v Košicích. No, a keby sme, ja neviem, takú ukážku z toho možno, krátku nejakú, dá sa to vôbec? No tak ja, ono je to je one woman show a ja tam pořád vlastne sedím. No, ale mávam dosť rukama. No, tak to hneď je to akčnejšie. Takže hneď je to akčnejšie. A ja si užívam, pretože vždycky, když něco točím, tak oni mě nutí chodit, že jo. Vždycky nějak nesmyslně, já mluvím úplně statický věci. Bývá to zvykom, že ta postava někam prejde. Ale vy tady krásně sedíte, to je úplně v pořádku. To se mi líbí, že jo, když se mluví, že má se sedět. Já tu jinak velmi málo sedím. A ono i u těch knih, já třeba... Naposledy jsme tu dostancovali například. Vy jste tančili? No to ne. To ne. To já netančím. Přemýšlím, že bych se naučila něco takového, jako co bych předala. Já umím dobře ve stoje tedy zacházet s takovou tou nášlapnou osobní váhou. To je docela dobrý číslo, ale to tady nemáme, takže to nebudu dělat. To můžu jenom říct. Já, že na váhu normálně. No, na váhu. Já jsem myslel s vlastní váhou, že nějaké cvičení. No že to je, ano, to je cvičení s vlastní váhou. Váhou, ale to, ano, tam je hned výsledok, pane, ano. Ale já právě už s tím umím dobře pracovat. Já jsem rozmyslel, že to je nějaké prostě nějaké meditace nějaké prostě, že tu váhu jdeme presouvat jako někde. Já třeba, když se hodně nahnu dopředu. Tak je méně, či? A postavím se na špičky. Jak byla jak byla zimní olympiáda, tak já jsem si to ověřila, že jsem přesně v pozici skokana na lyžích. Ano. Těsně před odrazem. Ano. Vtedy ukazuje nejméně. Ano, minus 7 kilo. To dnes vyskúšam. A když tu váhu přenesete na paty. Tam se to zase naopak, čo? Na paty, ano. Ano. Tak řekla bych takovou půl sekundu před pádem na znak. Mm-hmm. Nevážím nic. Nic. Ano. Teraz rozmýšľam, že či to už bolo z tej show, alebo... Napríklad, to by tam mohlo, to tam býva tiež. To je taký nejbližší ako stand-up, teď je hrozne modný, všichni, že sú stand-up, ja mám sit-down, to ale ako... No, tak prajem ešte veľa úspešných knižiek, aby sa aj talk show nejaká podarila a nech vás vidíme na týchto vašich vystúpeniach na Slovensku. Halina Pavlovská! Ďakujem.